Krásný příjem. A koukáme, jo, koukáme. Podívej se, kde ti zas stojí. Krásně, Mišu, krásně uklizený. To je ono. A je umí to, ty vůbec. Čumíme, jo. Čumíme, kde jsi. Yeah.
zkazíme, kluci, pojďte, jo? Pojďte vejš, ještě si chytnem. Ještě si chytnem, jo? Pojďte, pojďte, pojďte! Yeah.
pojďte ze spoda. To bylo mít dřív a vytvání. To bylo dřív to. Thank you.
tvůj Olympik. Se ti to na to dáme si Takže nyní. Vydáš. Myslíš, že já v tom prostě.